A můj neodolatelný Václav Kožehce, hezky mají tam, výborně. Já nemůžu se úplně namočit, ne. Takže takhle se stala Evička, přátelé. Viděl, to bylo na tebe, Čeče. No jo, to byla fotka z něho. Máš si pásmo. Chlapi, zkusíme taky jemu trošku vyprovokovat, co vy na to? Tak, Evičko, zkus vám ukázat, co máš za tričko. A jo, pod tričkem. Třeba taky. No, a co myslíte? Měla je tam. Tak přátelé, toto je slečná Eva, finalistka číslo 3, pojďme pro ní.